Takže konečně máme čas vám trošku říct takhle, kde jsme, proč tady jsme. Přesně tak. Jsme v KFCčku. Jsme v KFCčku na letišti Václava Havla v Praze. A dneska letíme do Itálie. Je to tak, je to trochu nevšední výlet, než to obvykle bývá, ale letíme tam přesně asi na 18 hodin a zítra v 6 hodin ráno letíme zpět. Takže to bude docela jako adrenalin, bude to docela dobrodruh, že jo? Bude to dlouhý, bude to nespavý a vezmeme vás sebou. A bude to výživný jak pro nás, tak i pro vás, protože budeme se snažit vidět úplně co nejvíc toho půda. Úplně prostě každý kout, máme asi přes 20 míst, co chceme vidět. A máme na to fakt strašně málo, protože vemte si, že se setmí třeba v 6, takže my tam doletíme někdy v 1, takže máme reálně 5 hodin vlastně na to všechno. Všechno to pro. A až se setmí, tak prostě se někam schovat a tam počkat až do rána. Tam počkat do rána a pak po případě prostě budeme čekat 6 hodin na letišti, když to vyjde všechno dobře. A ještě, kdyby to někoho zajímalo, letenky nás vyšly na 800 na osobu. Takže tak. Takže... Na ubytka ušetřili jsme strašně moc na ubytku. Přesně. To je taky paráda. Musíte spát na letišti, jestli chcete ušetřit. To je základní parametr spokojeného života. No, teď jsme tady dělat obídek, nebo spíš jako ono je 9 hodin, jo, takže musíme se nějak posledit. Tak přátelé, my si jdeme najíst a ozveme se u bezpečnostní kontroly. Tak jo. Tak jsme se chtěli podívat na terminál 1, aby jsme viděli, co nás čeká příště. Přesně tak. Až dáme nějaký větší země, daleko. Protože z terminálu 1 se lítá mimo schengenský prostor. Takže třeba do Ameriky. Nebo do Londýna. Třeba jednou. Třeba za týden. Třeba za týden. Kdo ví? Když najdeme něco výhodného, proč ne? Máťo. Co je na to? Co je? Dámy a pánové, jsme jediný, kdy tento let letí dneska. Přátelé, nikdo tady není. Reálně absolutně nikdo. Je tady prázdný. Přesně. Nikde. Je tady naprosto prázdno a my se teda teď nacházíme na letišti v Boloni. Takže stay tuned, vyrazíme najít vlak a vyrážíme směr centrum. Jdeme na to. Prostě zastavit takhle přímo v tom. On tam nikdo není, on tam prostě nikdo nesedí, ty vole. Takže prostě ten vlak jezdí sám a ty dveře prostě ten vlak najede přesně do tohohle rámu a oni se prostě otevřou. Chápete to? Já ne. Tady máte ještě jeden a tam snad ještě třetí, čtvrtý, možná 4. Je to asi tak? A my jsme jeli teda na úplně tu třetí zastávku z letiště. Nevím, jak se jmenuje, jestli to je ono, asi jo. Stazione Centrale. Asi ano. A jezdí to každých 10 minut. Je to tak? 15? Každých 15, jo, je tam 15, pardon. No a vy jdete a takhle vám to odjede. Jmenuje se to Marconi Express. Marconi Express. Marconi. A tady máte Bologna Centrale. Jdeme na to. Jdeme na Ústcitu na exit. Takže první poznatek, který jsme zjistili, je ten, že tady mají kola strašně velkou přednost.
No, přednost. Jakoby. Zkrátka prostě cyklistický pruh se dělí prostě s chodníkem. Ano. A ty Italové, co jsme teď jakoby pozorovali, jsou hodně tvrdí na to, a když jde třeba i půl tělem v tom jejich pruhu, že jsou schopní do vás třeba i vrazit, takže na tohle co určitě Teď právě jel bacha. cyklista, až tam nějaký malý kluci a on úplně na ně jako úplně takhle úplně ho cvaknul. Takže asi hodně to, a mají tady i několik jako takhle, teď to hezky vidět, pro kola. Několik jakože míst, kde můžete zaparkovat kolo. Kola tady asi budou taky hodně oblíbený dopravní prostředí. A i tady i dost elektroaut, teda zatím za tu chvilku, co jsme tady, tak jsme to jako teď zatím viděli, no. Takže dali jsme si tady nějaké místní úplně nejlepší croissanty a samozřejmě kapučínko nesmí chybět. S takovýmhle krásným výhledem. To je parádička. Takže dali jsme si zastávku. Místní papere. Papapere. Jako papápas. Prostě kavárně. Prostě kavárně. A mají tady výborný croissant. Jakože fakt extrémně vám doporučuju. Pistáciový croissant. A Máťa měl nějaký krémový s nějakým jahodama a borůvkama. Výborný. Kapučíno. My jsme 2 kapučína. No, spíš bych to řekl takhle. S těma cenama, ano. Všechno to stálo asi 8,70 €. A jedno kapučino stálo 1,50 €, což je plus minus, nechci kecat 37 A korun. jakože není to by to prostě normálně, To normální velikost kapučina. normální velikost. Takže vemte si, že jsme v centru Itálie. Druhý největší město Itálie. A mají tady kapučino za 37 korun. V Čechách ani v blbý vesnici prostě pod 50 nedostanete. A ten croissant tady máte za 2 €. Takže za páďo. Ale to je fakt jako croissant. A hlavně, já jsem třeba čekala, že když si ho objednám, takže bude poloprázdnej, jako to v Čechách jako je. Ale tady to bylo fakt plný a normálně každá ta otočka měla svoji náplň. Takže jako by to nebylo, že vám bylo jenom ve prostřed, ale měli jste to i nahoře, i v další vrstvě a bylo to jako Úžasný. Fakt extrémní výborný. První podnik, kam jsme teď zašli, 20 z 10, fakt jako. Silně doporučujem. Je to teda hodně oblíbený, lidí se tady teda střídá jako neuvěřitelné množství za tu malinkou chvilku, ale jako fakt super. Jo. Umí to, mají to rychle, takže doporučujem. Až jsme si sedli takhle ven, takže máte takhle svůj stoleček. Tady máte za mnou, vidíte, jak je to hezký? To je prostě strašně nádherný, vypadá to krásně hrozně vevnitř. A takhle, počkejte, když se zanete, tak takhle máte za mnou uličku. A tady prostě máte takovýhle výhled. Ještě jenom jediná nevýhoda toho, že sedíte venku, je to, že vám do toho možná nastane holub. Nám se to nestalo. Na tady přilítnu, normálně přímo vedle kafe přilítnu. My chtěl ukrást croissant, bych ho nedal. Bych bojoval. Musíte si to hlídat. O život. Ale fakt, o papere. Výborný. 10 z 10. Přátelé, jdeme na nějakou největší věž v Boloni a když se můžete podívat, jak je ta ulička úzká. Takže když vždycky někoho potkáme, tak jsou jen 2 stavy. Buď dostanete panickou ataku z toho, že tady je tak málo místa, já vám to zkusím ukázat. Já nevím, jestli to bude vidět, ale takhle moje ruka. Je to jako brutální. No a ta druhá možnost, že se vyhnete. No můj to půjď, já točím, jak jdeš malej. Jo, tak natoč, no. A ty máš toho nějak moc? Předáváme žezlo. No, vůbec nevím, kdo to zvolil. Já jsem sem nechtěla. Ale Máša říkal, ale jo, tam bylo hezký výhledy. Ten, kdo to vymyslel, byl pěkný kokot. Mám strach a bojím se. Jsem kokot. Jako pro klaustrofobiky? Chápete, že oni prostě neudělají schody. Oni ty prostě udělají kopec. Oni udělají jako by zarážky. To jsou jakože prostě zarážky, vidíte? A koukejte, jak je prostě máte jakoby těsně, jo? Takhle jsem na město, no. Jo. Víte, k čemu se modlím? Ke všemu, ať teď nikoho nepotkám. Jo, ještě zavírají ve 4. Takže to bylo zajímavé, jestli stihneme dojít, co? Nahoru. Protože to je tady úplně asi největší věž. Myslím, že druhá největší. Teď jsem úplně jistá.
A vstup je 5 euro. 5 euro vám to stojí a už jde někdo, takže se jdeme vyhýbat, já to zkusím natočit. Uvidíte, jak to bude vypadat. Welcome. Tak. Přátelé, tohle ale nezapomenutelný zážitek, jo. Musíte brát, takže když jedete někam na... Ale dobrý říct, že prostě tady ani nemáte ten pocit úzkosti, protože Jo. prostě tady to berete prostě ze srandy. Já ty mluv za sebe, prosím tě. Jako je to fakt brutální. Jako, já jsem čekal, že tady budou schody. Ale tady ty pauzy, to je Jo. prostě úplně super. To je Že podle máte mě, takový pocit světla. to je podle mě, tam se ten člověk má postavit, aby uhnul tím No, dalším. a to je takový světlo na konci tunelu, když prostě už nemůžete, tak vidíte, ještě furt jde. No, aspoň, že nevidíme, ty vole, kolik toho máme jako před sebou. Ale my jdeme a zveme se teda nahoře. Jak to bude? Tak přátelé, tomuhle je normálně vintážní záchod. Tady se doma oddělala dřevěná poklička a mohli jste kadit z konání světa. Krásně to padalo a dole se to uklízelo, no. Přátelé, takhle se fakt drželo, takhle to prostě dříve fungovalo. Ale musíte uznat, že mít záchod v takovéhle vejšce, tak to je brutální úlet. Ještě jak jsme říkali, nebo jak já jsem říkal, že ty schody jsou, nebo ten kopec je pěkně na aprt a že by to mělo být schody, beru zpět. Přátelé, je to reálně fakt dobrý a je na tom hrozná sranda. Je to super. Takže doporučujeme. A hlavně cestou potkáte strašně moc super Italů, Ježiš. všech jako komunikativních lidí, kteří prostě jsou jako, že come on. A jsou hrozně usměvaví, hrozně jako děkujou a jsou. Přátelé, je to super, doporučuje 10 z 10 nezávislých tvůrců. Ano. A taky tady máte každou chvíli takovýhle, nebudu úplně odborná, nevím, jak se to jmenuje, prostě takovéhle ty jakoby chodby s takovýmhle stropem. Není to vůbec odborný, ale doufám, že to pochopíte. Ale vypadá to strašně krásně. Máte to vlastně takhle a vy vlastně tím procházíte celé město, je prostě postavený, jakože má tohle. Tam prostě nemáte chodníky. Buď máte takhle úzký uličky, anebo prostě takhle krásný, kudy vlastně procházíte. No. Co dodat? Odkud je ta voda? Hele, nevím. Takže jsme teď před tou fontánou, která je Neptunova fontána. Neptunova fontána, Ano. za náma. A původní obyvatelé Boloni věří, že když ji obejdete dvakrát proti směru hodinových ručiček, tak budete mít štěstí. Velký štěstí do konce života. Velký štěstí do konce života. Jdem to zkusit za vás, aby vy jste nemuseli. Přesně tak. Dáme vám vědět, jestli to zabralo, jestli máte chodit nebo nemáte. Já budu mluvit do toho. No. Počkej. Teď se nacházíme na tom hlavním náměstí. A tady to před náma, to obrovský, tak to by měla být Bazilika de San Petronio a postavila se roku 1390. Je to, nevím, je to ta nejstarší bazilika. Je tam dost velká fronta, takže bohužel. Jsou tam vojáci a je to obrovský, ale teď už tam nikdo není. Fakt? Jo. Jako fakt mazec. Matějo, co jsi našel? Kámo, hodinky.
Ty ale koukejte na to, přátelé, jo. Ještě nesou. Tady vlevo, v tady to je druhý, máme Explorery 2 v černé barvě, ale jsou to vintážky oba. Tady máme vintážní Submarinery, tady máme bikolorní a tady ty úplně vpravo, ty zelený, tak to jsou ještě s plechovou lunetou, brutální, ale pozor, když si podíváme nahoru, tak tam máme, když úplně ty vlevo, tak to jsou Rolex Daytona v 18 karátovém zlatě na krokodýl náramku, cenovka bude tak 1 milion. Vedle nich máme Daytony v bikoloru, vedle máme zase Daytony v bikoloru a tady, když je to vlastně ocel, tak je to pořád to nejdražší Rolex Daytona. Ty vole. Kámo, ty vyšly tady ten rok. Ty druhý zleva, tak ty vyšly tady ten rok. Tam máme Sea Dwellery, Yachtmastery, zase nějaký vintážní samply, GMTčka. To je atmosféra, dámy a pánové, to je atmosféra. To je krása. Další zkouška. No prostě nevíme, kam jdeme. Uvidíme, no. prostě jsme vzali výtah. Tak to prostě má být. Nemáme lístek, nemáme nic, ale zkusíme to. Ale je tady hodně písmenek a všechno je v italštině. Oni na turisty asi moc nedbají, vidíš, je tam díra. Tak. Fuj. A teď se před námi otevře pokladnu, tak já to rychle zavřu, počkej. Ne. Fuj. A už jsme se opět objevili na tomhle slavném náměstí. Ono se to fakt nezdá, ale ono kamkoliv jdete, úplně kamkoliv, tak prostě vždycky vyjdete tady, prostě mi přijde. Všechny cesty vedou na náměstí. Všechny cesty vedou sem na náměstí, nebo sem na ten maraton, který je prostě úplně hustý. Nechápám, že jsme to vůbec věděli, že tady něco takového je. Je tady strašně moc lidí. Hrajou tady písničky, mikrofon, nerozumíte tomu, ale je to super. Prostě že to, ten vibe to má, tu atmosféru. Má to super vibe, a tu je to energii, boží, prostě je boží. to bomba. No. Tak jako my jsme chtěli do Boloni. A ocitli jsme se v pice. Můj to jmenuje Chic Movies. Možný? Fakt? Koukejte, jo? Jako ten, kdo to stavil, ty museli chlastat celou noc. To je jako to extrémně není křivý, možný, to není tohle jako, že svět, jo. jemně křivý. Víte oproti tomu všemu? Co to je? Takže skočili jsme tady do místní restaurace na večeři. Máte si na dotaz. Typický Ital, je to jasný. A já jsem si dala, prosím pěkně, typickou prej boloňskou nějakou, co jsem zapomněla, katleta. Něco takového, boloňská katleta s parmazánem, s prošutem a s pečenýma bramborama. Co to si dala? Páč to bude poprvé. Ale je to tady strašně útulný, hrozně krásný. Takže už jsme po jídle. Ano. A dáme vám menší update místních restaurací. No spíš hlavně těch restaurací, které se nachází na takové ty turistické prostě cestě. A my jsme to teda zažili ve Španělsku a nečekali jsme, nebo já jsem doufal, že se nám to nestane tady. Mám to říct? Můžeš. Zkrátka jde o to, že když si objednáte jídlo, tak oni vám přinesou ošatku, většinou je to nějaký bagety. On to vypadá jako pozornost podniku, je to takové jako, abyste neměli co do pusy takzvaně. A opravdu to byl košíček baget, asi 6 kousků, což je dohromady třeba hodnota 9 korun. Oni vám to přinesou, že jo, když čekáte na jídlo, abyste prostě neměli hlad, tak vám přinesou prostě košíček. Jo. Ale to bylo fakt jako suchý. Paní nám teda ještě dala parmazan, ale to bylo k tomu hlavnímu jídlu, to nebylo jako, že k tomuhle předtanění předkrm, to je si prostě nemyslím, no. předhouska. No a nejlepší je, když pak vidíte na konci účtenku a za tady to si naúčtujou 4 eura, což je 100 korun. Ano, prosím pěkně. 4 Takže eura, na úplně tak, takže moc úplně nedoporučujem si dávat, nebo takhle, když budete počítat s tím, že si budete dávat v restauraci jídlo, tak prosím pěkně připočtěte si k tomu, že vždycky bude vám to stát plus 4 eura navíc. Ale je to fakt spíš mířený podle mě v tady těch turistických oblastech, protože my jsme fakt na nějaké tady hlavní tepně, že byl už takovej podvečer, my jsme nechtěli úplně nic vymýšlet, ale prostě po naučení pro příště pro všechny, no. Vybírat déle a lépe, protože 100 za 6 baget, přátelé. Ale já si upřímně myslím, že to bude všude.
třeba. Že jako, jo, já si myslím, že jo. Tak měli jsme to i ve Španělsku a tohle to úplně nezávisle jsme šli do restaurace, jako jasně. Ale Byla, když... jakoby tady vidět trošku, že byla v takový té jakoby hlavní části, kde ty lidi prostě chodí, že jo. Takže to je jako takový, že vědí, že se tam můžou, že to můžou přestřelit, protože prostě ty lidi to dají. A když půjdete podle mě do takové té části, kde jsou ty místňáci, kde se to tam zná, tak tam to podle mě nebude. Je to těžký, jestli třeba viděli, že prostě cizinec, že ho prostě voškubou. Dneska to taky, ale nemáte pak právo se s nima hádat. Je to jako hrozně těžký a nevím, jak to funguje. Můžeme to příště zkusit se s nima hádat, ale nevím, jak by to dopadlo. Nás pustí italsky a pojďme víte kde. No, takže jenom tak. Ano. Jsem na to chtěla říct. Takže, ano. Ještě bych jenom chtěla říct, že moje jídlo stálo 17 €. Měla jsem tady, jak jsem říkala, nějaký to tradiční, jakoby zapečená prej šunka s parmazánem a bylo to prostě takový těstíčko, jako bylo to kuřecí maso v těstíčku a na tom byl prostě zapečený sýr a prosciutto a pečený brambory. Bylo to dobrý. Snědla jsem teda půlku, protože prostě toho bylo strašně moc. Máťa měl? Já jsem měl gnocchi s gorgonzolovým krémem, což je gorgonzole ve volném překladu prakticky niva. Ano. Prostě plesnivý sýr a bylo to teda jako moc dobrý, ale jako 13 €, což je asi 310 korun. To jako, je to dost, na to jaká to byla celkem malá porce, tak nevím no. Pití vlastně jsme měli tam po 4 € jsme nesehnali, takže jsem měla 4 € ledový čaj, Máť měla 4 € Coca-Colu. Jo. No, ale suma sumárum jsme tam nechali. No, 42 €, přátelé. 42 €. Ale je to prostě další ponaučení do příště, že prostě jako zase takhle, my jsme když chcete prostě low budget, chcete prostě cestovat, že máte letenky za pár stovek, tak prostě holt si na tom jídle jakože můžete dovolit, protože v úzovkách vám ty peníze zbydou, ale asi ne takhle. No, jako fakt, nebejt tohohle jídla a pak ještě ty dopravy toho supervláčku, tak ano. jsme s nákladama asi o 50% níže. Takže jen tady ty dvě věci nám zvedly náklady o 50%, což mi přijde jako drsný. Ale zase třeba někde to bude naopak levný. Ano. Že, protože vemte si, že za ten vláček jedete 7 minut a dáte za to jako kolik? 250 korun za 7 minut. Je to na prd, no. Takže, ale to se stane. Zase jako takhle, když budete mít víc dní, tak jako můžete vlastně jít pěšky nebo si vzít autobus. Pěšky možná asi ne. Ale autobusem vás to vyjde o asi euro, si říkal? Euro 50, autobus z letiště do toho centra. Ale musíte se ho přestupovat a když to tady neznáte, tak jsme prostě radši zvolili jako přímou linku centrum. A hlavně prostě jsme neměli fakt tolik času, že jo, takže nemůžeme si dovolit ztratit třeba 40 minut v autobuse, než sem dojedem a pak teprve stane něco to. Prostě když jste rychle, tak prostě hold. Takže tohle byl takový info, my to tady ještě jdeme projít večer, něco natočíme a tamhle vidím Apple Store, takže se tam jdeme podívat. Claro, afortunadamente. To je romanťárna, to je romanťárna. Dobrý den. Tak to byla rána. Teď jsme byli na druhém pouličním umělcovi, protože se snažíme zabít čas. Jo, vypadáme super chameleon. Protože přátelé, já vás trochu seznámím s naší problematikou, protože si myslím, že jsem to ještě neříkal v tomhle videu. Přátelé, máme 5 minut po 10, ale letadlo nám odlítá v 6. Poslední vlak na letiště z centra jede o půlnoci.
Takže my tady vlastně chceme v tom centru, když je tady hodně lidí a tak jako život, vydržet úplně co nejdýl, aby jsme pak na tom letišti nemuseli čekat tak dlouho. Protože tam budeme muset čekat, když to půjde hodně dobře, 6 hodin do odletu, takže a doma bychom měli být asi tak za... Ale jakože představte si, jakože 6 hodin, jakože na letišti, kde většinou přes noc jsou zavřený krámy, že jo. Většinou tam nikdo není, jako dobře, noční lety jsou, ale jakože nebudeme tam fakt mít co dělat. Takže se snažíme přežít tady v ulicích, co nejvíc to jde prostě. Jo. A fakt teď obcházeli jsme snad všechny pouliční umělce, kteří tady zpívají, protože to je úplně boží. Byli jsme tady u jednoho, u druhého, teď vlastně jsme se vrátili další, tam na tom stejném místě hrál zase někdo nový, ale už je 10. A my si myslíme, že tady mají v 10 prostě večerku, protože tady všichni ty zpěváci to tady prostě teď zabalili. Všichni. Jo, přesně tak. Takže my máme prostě posraně, my nemáme co dělat. No. Je to trochu na prd, no. Protože fakt, jako je teprve 10 a bylo by dobré, kdyby jsme třeba ještě hodinu někde v tom centru strávili a pak až šli na vlak, že bychom fakt třeba na tu půlnoc byli na tom letišti. Protože to by bylo třeba 4 hodiny čekání, než bychom se dostali jako přes kontrolu, no, ale jako... Jakoby jo, ale nebudu ani komentovat, jak strašně mě bolej nohy. Jo, no, máme asi, už to bude možná 16-17 tisíc kroků dneska. Ale jakože to není kroků. My jsme jakože seděli reálně jakoby jednou na té večeři, jakoby. A u kafe. U kafe. To je jakože, no, to jako my jsme prostě nachodili, kolik to bylo, 6 kiláků prostě jenom tady v tom městě, jakože non-stop. Jakože no ne-li víc, jestli ta aplikace trochu nešulí, což bych řekl, že možná trochu šulit bude. Tak jo. No nic, takže my jdeme hledat další zábavu. A pak se vezmeme. Ale prostě koukejte, jako jo, ono tady prostě je fakt jako živo. Vidíte ty schody? Ty jsou prostě plný lidí, vidíte to? Plný lidí, tady prostě tady se nespí, tady se prostě nespí. Ale my ani nemůžeme spát. Zatím nespí, no. My ani nesmíme spát. No, to je pravda. No dobrý, tak spí. No dobrý. Já jsem ještě chtěl říct něco o svým spánku. No. Tak. Tohle je poslední let dneska a tohle je první let zítra. Takže na tom letišti budeme úplně sami. Bomba. Nechceš tomu něco dodat? No to jako trochu bolej nohy. Decentně. Už nemůžu, tady prostě nikdy nemají lavičky. Prostě typ pro vás. Ty prostě nikdy nemají lavičky. Já už jsem třeba od 2 na noha. No nic. Tak na letišti, jo. Jestli tam dojdu. Leduja. Sedíme. Bože. Nikdy jsem se netěšila na sedačky tak jako teď. Máme to pro sebe. Let's go! No ty to jsi neudělala. Já už jsem fakt vysílená. Fakt? Máte stejnou dezinfekci jak já? Na moji obhajobu, jo? Mě postříkala v ruce místo dezinfekcí voňavkou. On si tam Ale už si po Natálku jedou. On si tam ten držu na voňavku. Dobrý, no. Tak. Říkám, že to nějak voní. Já chalkuju bagetku za 100. Já už nemůžu. Můžeš. Víte, jak je druhý nejlepší způsob, jak vyspendovat 50 korun? Koupit si za kilo 6 kousků baget? Coca-Cola z pračky. Jsem stvrkla při převozu, jo. A to 330 ml, to se v životě nemůže vejít. Já už nemůžu. A takhle my si tu žijem, no.
To je prostě low budget cestování, no. To je večer. Nebo snídaně, nebo co to vůbec je? Půlnoční svačinka. Která bohužel naše jediná. Tak přátel, až poletíme za týden. Třeba za týden, když najdu něco dobrého, tak pojedeme mnohem lépe. Musíme mnohem lépe. Tohle je takový testovací provoz trochu. Tak přátelé, vám ukážu největší dobrotu, co tady v Itálii jsem měl, jo. Vezmete kousek bagety za 100, rozděláte svou Coca-Colu za 50 korun, takže máte jídlo za 150 korun. To je plnohodnotná večeře. Nejlepší to je kousnout a zapít. Nechat tu bagetku nasát Coca-Colu. Bomba. Úplně jak jsi to po mně. Nemůžu. Tak je to tu, přátelé. Konečně po 6 hodinách čekání na letišti, konečně jdeme. Ani jsme už natáčeli ty poslední 2 hodiny, protože už jsme byli fakt tak moc na dně, že to už ani nebylo co k natáčení. To je pravda, videa z posledních nějakých fakt 2-3 hodin vůbec nejsou, protože jsme klimbali, tyjo, každý spal vždycky po 20 minutách, takže tohle nás trochu oživilo, že už to máme v vozovkách za sebou a jdeme do letadla. Už se víme, dneska teda, no teď se vybojoval Mátěk, jak se tady. Já, když jsem si to koupil. Jako. Pošlo? Tak jo, tak rážím. Tak jsme tu. Potichu. Let's go. Ještě malá zajímavost nakonec. Vážení cestující, prosíme, Takže jdeme na terminál 1, aby jsme počkali na bus. A vůbec Máte nevěří, ani já nevěřím, že jsme tady byli prostě včera. Že jsme tady reálně prostě seděli na téhle lavičce včera a vůbec jsme nevěděli, co vlastně všechno prozkoumáme. Vůbec jsme nevěděli, co všechno uvidíme, že toho prožijeme tolik. A že to bude takhle nabitý. Takže to prostě, to nevím, to není jetlag, ale prostě jsme úplně mimo. A na to prostě, že je 7:30 ráno, tak mám pocit, že už je třeba 6 večer. Prostě je venku hnusně, prostě zataženo, přijeli jsme úplně ze sluníčka a je to takový fuj. Nelíbí. Takže, přátelé, Kamarádi, a drazí spoluzúčastnění. našeho zájezdu. Tímto okamžikem prohlašujeme, že jsme 28 hodin bez spánku. 28 hodin na nohou. A vidíte, ale že to vůbec na nás není znát, jako jo. Koukej. Jako když nevidíte do té hlavy, tak je to v pohodě. V hlavě to už trošku takový. Jako na vnějšek to úplně nevypadá to ne, ale vnitřek to teda to je dobrá bouře. Trošku no. Přátelé, dobře, aby jsme si to úplně přiznali, máme každý naspáno asi hodinu. A to jsme spali asi takhle, já vám to názorně ukážu, jak jsem spal. Takhle jsem spal hodinu. Já mám fotku. Natálka se nadspala na sedačku, která byla tak třeba 50 cm dlouhá. Jako představte si tohle, no, a tam si lehnete celý jako. Ale bylo to kovový, jo, nebylo to měkký. Ne. Takže to jsou asi jako naše jiný pořádný hodiny spánku. A ještě máme před sebou asi přes 2 hodiny cesty domů.
Takže vás vezmeme ještě sebou na tu 30. jubilejní hodinu vzhůru. Můžeme se tam dostat a tam bych to video ukončil, protože to bude takový krásný milník. Bude to krásný. Ano, děkujeme, že jste zůstali až do konce. Že se neloučíme úplně, ale děkujeme, vážíme si toho. Tam je. Ty vole, Coca-Cola z pračky. Ježiš, to bych dal znova. Takže už tohle je oficiálně poslední záběr naší Šílené velké cesty. jízdy. Bohužel se omlouvám, že jsme nenatočili hned, jak jsme přijeli, ale lehli jsme a spali jsme. Nicméně bylo to 33 hodin bez spánku. 33 hodin, ty vado. To je šílený. Jako my jsme pak usnuli, ani nevíme jak. Asi na 4 hodiny. A úplně nám to stačilo. Úplně to stačilo, zatím to stačilo, teď ještě samozřejmě v noci. Nicméně tohle by byl konec našeho videa. Pokud byste měli jakýkoliv dotazy, dejte nám dolů vědět, rádi zodpovíme. Tak jo. A uvidíme se u další velký výzvy. A to, že jich bude. Tak jo, děkuji, že jste dívali na tohle video a mějte se hezky. Bye bye. Čau.